A další mimořádně úspěšná v České republice je tato kniha Bez těchto hlášek v Brně nepřežiješ, podtitulek, ale ono to zní úplně jinak. Nevím, jestli to řekneme nahlas, ale proč ne? Zdar jak svině. To můžeme říct. Ano. Ale nebudeme listovat tou knihou, to tak až po 22. hodině bych doporučil. Přesně tak. Autorem je brněnský patriot a propagátor brněnského hantécu, jak už název vypovídá, je to tedy směsice hantéckých hlášek, přísloví a slov. Důležitou součástí knihy je anketa v brněnských ulicích, kde respondenti hádají dané výrazy. A je to taková knížka, která je nejen pro brněnské patrioty, řekl bych, ale pro všechny, kteří se do Brna teprve chystají. Ano, Honza Žanek, Hlaváček, ale tak třeba tady to můžeme říct, to není úplně takové, že po 10. hodině, jestli vidíte, co je to hodit auglu na kocóry. Dívat se na dívky. Ano, ano, dívat se na dívky, podívat se na pěknou holku. A to se docela podle té ankety, tak to se lidé i trefovali. To se i trefovali. Ale jsou tam i peprnější výrazy, takže doporučujeme.